Vážení mačo posluchači, i když mačo gamer právě stráví svůj veškerý čas tím, že se učí na státnice, tak si stejně našel čas, aby si zahrál Max Payna, protože by mu z toho asi jinak hrábl. Kde jsme skončili minule? Jo, minule jsme skončili u toho, jak nás jedno OK bastard Alfred přechytračil tím, že jsme si mysleli, že umřel, a on vůbec neumřel. Normálně se zvednul a odešel a nás tady nechal v nějakém blbým baráku, kde nás zase chce každý zabít. To je mimochodem jako docela trapný. Takže znovu, to je mimochodem docela dobrá definice této hry, že nás chce pokaždý někde někdo zabít. Jako bych to neříkal, kabátkáři blbej. Trošku jsem myslel, že je to Sejmen. Kolik tady je? Uhej, kdo ještě napadl zezadu, kudáka. Sorry, já jsem vám nechtěl poničit knihovnu. The Inner Circle had quite a track record. Project Valhalla had not been the only thing the Inner Circle had been involved in. There were rows of cabinets full of files. The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows. I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the Circle's membership roster to one. The old man wanted me on cleanup duty. It was my mess too. Aha. Takže pan Alfred chtěl zamíst stopy po všem. Takže pan Bullet Time, pan Alfred, blbečci, něco říkám, ne, svým posluchačům a čtenářům, sakra, ne čtenářům, divákům. Chtěl zamíst, kde jsou? Já tam slyším utíkal. Chtěl zamíst stopy, tak to na nás jako vrhnul nás do takovýhle debilní situace. A teďka jako my se z toho máme zblázit, nebo co? Tyjo, tak mě teda ale extrémně neprůstřelnou ruku. Jo, a ty dveře nemohly být otevřený, že jo, předem. Ne, to by bylo strašně snadný. Kdyby tady nějaký v týhle... No, tak to je zase další z ukázek na prostý mačupařby. Má to smysl, že komentovat ty smrti moje? Ne, nemá, samozřejmě, že nemá. Jo, ty kulky jsou tam pomalejší než on. No, vlastně, v pohodě. Tak uděláme Matrixový Neo efekt. No, teď že to šlo. A teďka řeknu nějakou větu, kterou ode mě určitě všichni čekáte už nějakou dobu. Potřebuju painkillery. Ti posluchači, kteří to řekli se mnou, tak se zaslouží bonusovýho Maxi Bludišťáka. Já bych si zasloužil nějaký ten painkiller. Hele, máme jeden painkiller. To mi to ta hra dala sama, nebo jsem mu někdy sebral, ani o tom věděl. A 4. Víte, co se stane, když nám dáte 4 painkillery, že jo? Totální blaho. Tak co je tady? Je tady ještě nějaká kolegrace někde, nebo už najdeme Alfreda? Právě to jestli počteme, žádný Alfred nebude. Jsem vletěl do žaludku jak vetřelec. Když, co to bylo za zvuk? Neotáčí se ke mně zády. Kde? To je trošku připomíná, jak chodí pešek okolo. Kde máme jít, jako máme jít potom. Sloupu, nebo? Nemáme jít potom sloupu, nebo? Nebo nemusíme jít potom sloupu. A proč pořád říkám slovo sloup? Otevření dveře. Opatrně. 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 No jasný. No tak střílím si to sklo, blbeček. To se akorát vím, že neměl kont komendu, teda. Přednáškova míst... Ne, tady něco bude zajímavého určitě. Když teda na konci jsou zavřený dveře. Hoho, sniperka. Zahrajeme si na naší macho odstřelovací minihru. Se mi zdálo, že se otevřely ty dveře, začínám být nějaký paranoid. To bylo zajímavý.
Tady asi žádný proslov. Tady asi moc proslovu mít nebudeme. Hele, máme 5 painkillerů, to byste měl někdo zaznamenat jako historický okamžik. Tak co hoši, je tady někdo? Tamhle si někdo prohlíží památky. Tamhle si někdo prohlíží, jak umřem. Aha, ale co toho nedržíš? Jo, taky pan sniper. Co jsem mohl nechat, já jsem vám odkliknul tu animačku. Tak to jsem čekal, že tam bude, nebyl. Tak uvidíme, jak to bude příště. Hej, hej pane, tady nemůžete spát. Hej, hej, hej pane, hej, hej pane. Tak se tady spí. Tak jsem chtěl původně jako propadnout těma dveřma. Jakože kotou vpřed, to se nám nepovedlo. Žádný takový uši. Jste jako myslíte, že se tady budete ničit skla a já vás tady ještě nechám jako přežít. To jste se ale šeredně spletli. Co to? Hasičák! To byl ten hasičák určitě. Řekni mi, to se jako vyloupil z toho hasičáku nebo co? Blbej udavačský hasičák. No hlavně se tváří tak nevinně teďka. To už jsme byli, ale... To snad... Co se tady hrajeme jako na obíhanou nebo co? Pokud byste se divili, co to bylo za blikání, tak to bylo opět maximální dávka penkilidu proudící maximum tělem. Jackhammer. Oho, tuhle brokovnici prostě musíte milovat. Co tam dělá ten sniper pořád? Kde seš? Blbečku. No vidíš, já je to vyřešen. Asi mu došlo náboje. A to už jsme byli. Akorát, že na druhé straně. To je tak napínavý, kam teďka dojdem zase. CIA, FBI, you've seen one, you've seen them all. Sure, good for a practice run. But this, working for her, oh, this is the real thing. The money's astronomical. And best of all, you get to kill any scumbag who gets in your way. License to kill, like James Bond. Pánové si myslí, že jsou James Bond? Já teďka trošku vyjdu z omylu, protože James Bondi jsou většinou živí. Máme jsme taky jako nebyli kvalifikovaní nějakým... Tak dobře, tak to uděláme. Uděláme zápalnou show. Hele, tady jsme začínali. Tady jsme začínali. Hasičák! Žádný otevírání a vyloupování nepřátel z tvojich vnitřností už nebude. Tady jsme proskočili tím oknem. Paráda. Hej, hej pane, tam nemůžete ležet, venku je zima. Hej pane. Hej páni. Ani se nehnou zase. Animačka, to bude asi ostrý. Jak shoot to kill? Jak, co to, ne, pro, co? Zničíme tady kukuza. Má taky jackhammer. Já jsem ale zabiják jackhammer. Chápu, že tahle poznámka působí trošku divně potom, co mě rozstřílil, jak řeše to? Setkání s granátem, to ti prostě nezlepší den. Asi nikomu. Další tam až. Ne, to mě zabije. Au, já jsem to věděl. A stejně jsem to udělal. Nemůžete mi říct, proč jsem to udělal. Spousta omítky. Já si myslím, že tady teda rekonstrukce. Bude velký ryto. No a dobře. A řekneme to společně znova, když se podíváme na stav našeho zdraví.
potřebuju painkillery. Vyslyšeli mě. Zvládli jsme to. A dokonce nemáme co ztratit, koukám. Mine wasn't the most original approach to the problem. It wasn't as if it hadn't all been done before. An eye for an eye, the first principle of revenge. Old as dirt, still going strong. The cardinal rule in going after someone with an intention to kill was not to make it personal, which it almost always ended up being anyway. It did with me. I took my time, cruising around the city in the snow. There was no hurry. I knew what I had to do now. I took my time, thinking about it, building up the rage. When I was ready, I parked the stolen wheels at the front entrance of the Acer Corporation headquarters. Got out, got in, got cracking. I had a bullet with Nicole Horn's name on it. I had 10,000 bullets with the hag's name on them. She had ultra-high-tech security systems, enough mercenaries and weaponry to start World War III. There was no fear. New York disappeared behind a veil of snow. I had crossed the threshold. This was her domain, sleek and sexy and soulless, all glass and steel. A place of color-coded security key cards, metal detectors, and surveillance systems. To mi připomíná ten barák na začátku. Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun. Wow. Takže jsme se dostali konečně do pěté té čarodějnice, která to všechno způsobila. A jak si podáme, se dozvíme v dalším díle Macho Gamer paří Max Payna. Takže lidi, jako vždycky, komentujte, lajkujte a mějte se do zítřka krásně. Macho Gamer out! Pozor na zabijácký hasičák!